se dostavit na její šůru. Zaručujeme mu bezpečnost. Budeme jednat, kou jdeme vyštěvat. Já na tom myslím klíče od auta. No. Co je toto? Vysílačka. Na vašich rukách je zpět našich autorů vysílá na hrávkách děti. Vyzýváme vás jednání. Hladně si na břichu. Já nebudu nebudu na břichu, všechny je prostě chci takto. Šůry, čekáme. Hala Rockbar! A vypadá to na provokaci. Kolik něco hezkého. Co? Co by jsem tady provodil dělával jednou. Jsou neozbrojení. Hej, polehejte si všude do těch zákopů. A jděte ani někdo do boku a chodíte je z boku. Kdyby chtěli střílet. Bratři, nebojte se jich, staňte, pojďte za námi. Jo, máš tam? Jsou, tam kdo. Nejsou. Dva lepšení. Tam se zastavte. Jdujte, jdujte! Stůj! Stůj! Jdujte! Jdujte, jdujte! Lehněte na mě! Můžeme zkontrolovaní. Nejsou. Chceme jednat o vašem odchodu. Vyzýváme vás, dopravte se svého velitele, ať s ním můžeme promluvit. Chceme domluvit podmínky vašeho odchodu. Opakuj, vraťme na cestu nebo budu střílet. Ne, do západu slunce. Allahu Akbar! Pojďme. Bez zázaní, já. Přijďte je! Američtí psi! Bez věrci! Kamenování, jo. Nemůžete mít taky jednou šlo. Ale co, zajde ti do lesa a něco si tam máš toto? Vysiáčku. Jeba mi chodí, tak nás vysílačku pojďme, je to zdrýlač. Kdo má vysílačku, pojďme ho zdrýlač. Máme povolené. Napočítali jste, kolik jich tak bylo celkem? Dost. A myslím, že tady je dost kudy. Jsi zkumovali aspoň? 19 pousků. Kolik? 19. A jaký měli požadavky? Velitele. Tak co, já seru. Hej. Dobrý, to je 6 stílačky, jo?